Vítejte u vysílání Vyškovského magazínu. V tomto vydání uvidíte rekonstrukce objektu Greplovo, převod budovy penzionu na město Vyškov, půjčovna rehabilitačních pomůcek, výstava občanského sdružení Piafa a na závěr lezecké závody. Zastupitelstvo města Vyškova na svém posledním zasedání velkou většinou odsouhlasilo investici do rekonstrukce objektu tzv. Greplovo, které bezprostředně sousedí s budovami radnice a je majetkem města. To vypsalo výběrové řízení, které již skončilo. Dle informací ale firma, která se výběrového řízení neúčastnila, podala proti němu námitku. To značně komplikuje započetí prací. My v tuto chvíli pouze čekáme na rozhodnutí ÚOHSu o tom, zda můžeme vyhlásit vítěze nebo ne. Dostáváme se v tuto chvíli pouze jenom trošku do časového presu, protože v momentě, kdyby to šetření trvalo déle, nebo teď předjímám, mohlo být i soutěž ukončena, tak samozřejmě se dostáváme do problému, kdy nevíme, co bychom po 31.12.2013 dělali. I z toho důvodu tajemník obecního úřadu dostal za úkol zpracovat nějaký krizový materiál. Největší rozpaky i u zastupitelů působila cena za rekonstrukci, která přesahuje 100 milionů korun. Ta je i na město velikosti Vyškova velmi vysoká. Je vysoká, nicméně je to daň tomu, že je to památkově chráněný objekt a je to vlastně objekt, který je ve stavu, v kterém je, jsou tam vlastně statické problémy. Investovalo se něco málo do střechy, ale prostě ty investice jsou obrovské. Budou hrazeny z fondu bydlení. Pokud, tak jak jsem říkal, ten čas se nám neposune nějak významně, tak v letošním roce by mělo být proinvestováno cca 35 milionů a v příštím roce zbytek. Rekonstrukce objektu Greplovo má však své logické důvody. Výhody pro město, a to do budoucna i ekonomické, jsou výrazné. Město získá především to, že celý dohromady, celý úřad, protože to tak nějak uzavírá pomyslně ten čtverec. V podstatě možnost, že by to prodalo, je jaksi utopistická z toho důvodu, že k tomu nejsou parkovací místa. Pustili bychom si do objektu někoho jiného a samozřejmě řešíme si problém těch detašovaných pracovišť, což je zámeček a bývalý okresní úřad. Město Vyškov v současné době jedná s Jihomoravským krajem o převedení penzionu na Polní ulici do majetku města. Jedná se o významný posun v péči o seniory na území města Vyškova. Já musím přiznat, že o to jsme usilovali jako město už zhruba před 4 lety, tenkrát se to nepodařilo, tak jsem rád, že všechna jednání, která teďka vedu s Jihomoravským krajem, s panem radním Altmanem, spíjí k tomu, že by se to mělo podařit a že zastupitelstvo jak kraje, které by mělo být v dubnu, tak i zastupitelstvo města schválí převod budovy penzionu do majetku města Vyškova. V současné době ten penzion je provozovaný příspěvkou organizací kraje s tím, že ta organizace zajišťuje i pečovatelskou službu a další služby spojeny s nájmem. Představa města je trošku jiná. My bychom opravdu chtěli tento objekt zařadit do takzvaného bydlení zvláštního určení. Bylo by to dům zvláštního určení a dál by sloužil tedy k pronájmu seniorům a ti, kteří jsou třeba tělesně handicapováni, tak to jsou byty, které k tomu byly stavěny. A konec konců je to také podmínka Jihomoravského kraje, aby minimálně 20 let tento objekt byl takto využíván. Ačkoliv převedení budovy do majetku města nebude nijak nákladné, tak jeho následné opravy a běžná údržba již bude něco stát. Město chce na tyto investiční akce získat peníze především z mimorozpočtových zdrojů. Takové ty zásadní věci, které nás čekají na městě, tak určitě bude dokončení výměny oken, které už bývalé vedení začalo. Některé opravy už tam provedeny byly, jako třeba instalace nových balkónů, popřípadě třeba instalace nového výtahu, ale v současné době určitě je potřeba pokračovat v tomto dál. Je to objekt, který je zhruba stejně starý, tak jak náš třeba bytový fond některý, že víme, co můžeme od toho čekat. Nemůžeme se dívat jenom na tu ekonomickou stránku, protože povinností města by mělo být postarat se o své občany. Nejenom ty nejmenší, pokud mluvíme o školkách nebo o školách, i o ty starší, o seniory a obecně je to dlouhodobá priorita města. Převod budovy by měl proběhnout ještě v tomto roce. Stávající obyvatelé mají obavy, že nastanou výrazné změny, které budou pro ně fatální. To však město odmítá a chce změny režimu bydlení zavádět postupně právě s ohledem na současné nájemníky. Asociace Paprsek má v seznamu služeb tělesně postiženým spoluobčanům také půjčovnu rehabilitačních pomůcek. Ta sice funguje již několik let, ale v tomto roce naznala některé změny. Naše vlastně poradna a půjčovna poskytuje odborný sociální poradenství v oblasti sociálních dávek a sociálních služeb,
Cílovou skupinu máme seniory, rodiny se zdravotně postiženými dětmi, osoby po úrazech a osoby zdravotně postižené. Co se týče odborného poradenství, můžou lidi přijít požádat o pomoc, zvláště teďka, co se týká změn od roku 2012, to se jedná příspěvku na mobilitu, příspěvku na péči, průkazu ZTP. Dále lidem pomůžeme se sepsáním odvolání, námitek, podání návrhu na zbavení způsobilosti k právním úkonům. Neméně významnou formou pomoci je i poradna, kterou najdete v sídle Paprsku na ulici Lipová 2. Co se týče půjčovny, změnili jsme od roku 2012, máme nové ceny. Na aktuální ceník i seznam pomůcek se můžou lidé podívat na našich webových stránkách www.paprsek-vyškov.cz. A ještě co se týče půjčovny, tak jsme nakoupili nové polohovací postele a toaletní křesla a pojízdné židle. A co mohou udělat ti z vás, kteří pomoc od asociace Paprsek potřebují? Především nás kontaktovat, buď to na našich telefonních číslech, nebo prostřednictvím mailu, nebo nás může osobně navštívit v půjčovně, kde buď to já, nebo moje kolegyně Margita Somerová se ho vlastně ujmeme, vyslechneme ho, s jakým problémem přichází, sestavíme spolu plán jednotlivých činností, jak postupovat, navedeme ho tam, kde jednotlivé dávky získá, nebo mu pomůžeme přímo my osobně, že mu poradíme, pomůžeme. Do života nestátní neziskové organizace PIAFA můžete v těchto dnech nahlédnout prostřednictvím výstavy ve Vyškovském infocentru. Výstava nese název Kroky s PIAFou a potrvá do 9. března. Sdružení PIAFA ve Vyškově připravilo nejen pro Vyškováky, ale i pro návštěvníky turistického informačního centra odjinuť návštěvu k nám do sdružení PIAFA, čili výstava je prezentační a měla by každému nabídnout obrázek o tom, co PIAFA všechno nabízí, dělá, poskytuje pro širokou veřejnost, děti, dospělé, seniory, jak v aktivitách v rámci registrovaných sociálně zdravotních služeb nebo ve volnočasových a sportovních aktivitách. Na začátku byl cíl pomáhat prostřednictvím odborné rehabilitace s využitím koní osobám se zdravotním znevýhodněním. Od té doby se PIAFA stala dynamickou, profesionální organizací se širokým spektrem certifikovaných činností a služeb i volnočasových aktivit. Lidé si mohou všimnout, že umíme pracovat v rámci opravdu velmi kvalitních služeb, které musí splňovat literu různých zákonů, ale umíme se také bavit, přichystat akce pro veřejnost, tradiční den koní, srdíčkový ples, umíme také sportovat na docela dobré úrovni, máme i v parajezdectví více mistryní České republiky, takže ta naše nabídka je široká a přizpůsobuje se tomu, co si občané Vyškova okolí, potažmo z celé republiky od nás přejí. Letos PIAFA vstoupila do 18. roku svého života. PIAFA funguje od roku 1994, jsme občanským sdružením, takže je na nás, kde seženeme peníze a jaké aktivity budeme dělat. Zhodnocení dneška nebylo tak těžké začít. Bylo to v době, kdy byla taková porevoluční euforie a začínalo se docela dobře. Nicméně dneska je PIAFA profesionální organizací, která potřebuje docela velký objem peněz, takže 8 milionů ročně najít není lehké. Posláním sdružení je pomoc a podpora zdravotně postižených či sociálně znevýhodněných osob. Sdružení poskytuje sociální služby, zdravotní služby a doplňkové činnosti. Hlavní náplň práce jsou sociální služby ve spojení se zdravotními službami, které poskytujeme v rámci nestátního zdravotnického zařízení. Je to rehabilitace, to je největší gro naší práce a je to asi tak rozděleno pro děti, pro dospělé, pro seniory úplně rovnoměrně. Doplňkové jsou to akce pro širokou veřejnost, zejména tady z Vyškova, akce pro děti, návštěvy našeho jezdeckého areálu tady ve Vyškově, který je hodně veliký, vyžaduje hodně péče, takže jsme také rádi, když o něm lidé vědí a mohou se přijít za námi podívat. Na výstavě nechybí ani informace o akcích, které letos PIAFA pořádá. Poskytujeme také různé vzdělávání odborné, takže teď je to seminář, za 14 dní další seminář týkající se hyporehabilitace. Jezdí se k nám vzdělávat lidé opravdu z celé České republiky, protože v tomto oboru máme asi docela velké zkušenosti. Pak jsou to semináře ke kanisterapii, tam chystáme knihu a velkou akcí v červnu je náš tradiční den koní, což je pro širokou veřejnost a mezi tím lidé mohou přijít na naše dny otevřených dveří. Horolezecký oddíl Rebel Vyškov uspořádal druhý ročník celorepublikové soutěže Tendon Cup v lezení na obtížnost. Celá akce se konala na špičkové lezecké stěně, která je umístěna ve sportovní hale v parku.
My to pořádáme už po několikáté, ale co jsme se stali Vyškovským oddílem, tak vlastně po druhé. Je to memoriál Zdeňka Polišenského, vlastně našeho bývalého předsedy, který bohužel zesnul, když byl na Pamíru. Na soutěži se sešla takřka stovka závodníků z celé republiky. Ty čekali náročné tratě vždy podle věku a lezecké vyspělosti. Toto je na obtížnost lezení, to znamená je kategorie podle věku narození. My jsme tady dneska měli 4 kategorie a každá ta kategorie má za úkol vylézt. Na začátku v té kvalifikačních cestách jsou 2 cesty, boduje se podle toho, kam dosáhnou, to znamená každý ten chyt je na té cestě barevné, je ohodnocen nějakými body a pokud dosáhne, má plný počet bodů, pokud jde nad to, tak má plus, minus a horní body jsou topky, to znamená, že pouze prvních 8 z každé kategorie, pokud jich není víc těch závodníků než 16, se dostává pak do finále, kde už je jenom jedna cesta a pro případ, že by bylo několik lidí stejně, že by pořádávali topky, pak je buď superfinále, nebo se rozhoduje podle času. Rozhodně je to jedno z nejspravedlivějších sportů, protože zde vůbec se nedá ošidit, kdo kam vyleze, tam vyleze. Horolezecký oddíl Rebel Vyškov dříve působil v Pustiměři. Již nějaký rok však trénuje ve Vyškově, kde jsou podmínky pro lezení vynikající. Podporu tomuto sportu poskytuje i město Vyškov. Jsem velice rád, že mě opět lezci pozvali již po druhé na tady tento Tendon Cup, který pořádají jako krásnou vzpomínku na Zdeňka Polišenského. Samozřejmě podporujeme už tím, že jsme vybudovali toto zázemí, budeme tím, že se o něj nadále staráme a také samozřejmě svoji dotační a grantovou politikou, pokud se nemýlím, tak pro tento rok bylo HO Rebelu přiděleno 30 000 korun na dotacích a grantech, takže věřím tomu, že se jim bude dařit i nadále a budou úspěšní tak jako dodnes. Pokud vás lezení zaujalo, tak máte možnost si jej vyzkoušet a případně se i zapojit do lezeckého oddílu. Stačí, když prostě v úterý ve čtvrtek, pokud by chtěl, tak by přišel na naše tréninky. Pokud vím, v úterý před náma je ještě jeden lezecký oddíl, ve středu jsou zde oddíly, to znamená, není problém přijít. Městské kulturní středisko pro vás připravilo tyto akce. 15. března od 19 hodin v sále Besedního domu si nenechte ujít herecký koncert Hany Maciuchové v monodramatu Žena vlčí mák. Divadlo Bez střechy uvádí premiéru představení Modrovous 16. března v 19 hodin v sále Besedního domu. Tradiční sobotní pohádka je pro všechny děti připravena 17. března ve 14 hodin v sále Sokolského domu. Tentokrát připravilo divadlo Spielberg pohádku Kůzlátka a vlk. Knihovna Karla Dvořáčka vás zve na tyto akce. 12. března od 16 hodin si nenechte ujít přednášku Miroslava Bláhy Psychologie všedního dne 2. Je Pluto planeta? O historii objevu Pluta i mnohem více se dozvíte na besedě s Petrem Hájkem 13. března v 16.30 v sále knihovny. Muzeum Vyškovska vás srdečně zve na přednášku Lenky Babiánkové Karélie, Země tisíců jezer a překrásných přírodních scenérií. Přednáška se uskuteční 13. března v 17 hodin v malém sále Galerie Orion Muzea Vyškovska. Zoopark Vyškov připravil další přednášku z cyklu Cestování z Livingstone. Tentokrát se vydáme do Vietnamu. Přednáška začíná 15. března v 18 hodin v sále Hanáckého statku. Nastávající maminky pozor, zveme vás na cvičení těhotných s registrovanou porodní asistentkou Kateřinou Petrovou. Toto cvičení je určeno všem budoucím maminkám od 15. týdne těhotenství s fyziologickým průběhem. Těhotenské cvičení je zaměřeno na protažení a posílení svalů celého těla s ohledem na těhotenství. Pro účast na kurzu je nutné potvrzení lékaře gynekologa o tom, že těhotná žena může cvičení absolvovat. Cvičení těhotných se koná každé úterý v 16.45 v Mateřském centru Radost na Tršově ulici 29. Společnost Najat vám nabízí široký sortiment stavebních materiálů a nářadí pro jejich zpracování. Koupit u nás můžete hrubé základní stavebniny, cihly, cementy, instalační materiál, lepidla, tmely, lišty, obklady a dlažby, nářadí a železářské zboží. Dále nabízíme barvy fasádní a interiérové, včetně míchání na přání zákazníka. Najat kvalitně pro vaši stavbu a levně pro vás.
Cocktail bar Karibská perla ve Vyškově slaví své druhé narozeniny. Přijďte si v mrazivých únorových dnech za sluncem Karibiku a za jeho bezstarostnou pohodou. Když dáte dva vynikající koktejly, tak ten třetí máte za půlku. Najdete nás na Dukleské 8 ve dvoře. Vyražte na párty do Karibské perly a zažijete léto.